V dnešním videu se podíváme na další mod, umožní nám to tak nějak vidět oblečení na sobě dřív, než ho koupit od nějakého vendora. Podle mě to je naprosto perfektní mod, tak jdem na něj. Odkaz na mod máte jako vždycky v popisku videa. Je to teda vendor preview. V popisku tady toho modu úplně není žádný návod, ale my stejně ještě musíme stáhnout mod Red Script, který je tady v podmínkách pro použití. Takže stáhneme jak to vendor preview, tak ten mod Red Script a teďka vám ukážu, jak se to nainstaluje do adresáře se hrou. Takže první, co si stáhnete, bude Red Script. Stáhne se vám soubor v RARu nebo v ZIPu. Vy ho samozřejmě extrahujete. A pak tady máte dva soubory, Engine a R6. Otevřeme si Engine a Config a Base. A tady máte soubor Scripts. To znamená, že v adresáři se hrou dáme Engine, Config, Base. A ten script skopírujeme do složky Base. Dále tam máme Tools. To znamená, že si najdeme složku Tools v tom adresáři se hrou a skopírujeme tam soubor SCC. Pak nám tam ještě zbývá složka R6, ta je v hlavním adresáři se hrou, složka Scripts a tam skopírujeme soubor Red Script. A tím jsme vlastně dali mod Red Script do hry, teďka tam dáme ještě ten vendor preview a budeme mít hotovo. Potom si teda stáhneme ten vendor preview, rozbalíme si tady dvě složky Archive a R6. Ve složce Archive je složka PC a mod a pak je tam soubor vendor preview, to znamená, že v adresáři se hrou si najdeme složku Archive, PC a mod a ten vendor preview tam skopírujeme. Potom je tam složka R6, Scripts a Vendor Preview, to znamená opět si v adresáři se hrou najdeme složku R6, Scripts a skopírujeme tam celou tu složku Vendor Preview. A tím máme naprosto hotovo a můžeme zapnout hru. No a pokud jste u jakéhokoliv vendora s oblečením, tak když si otevřete jeho obchod, tak si najdete na jakékoliv oblečení a dáte P, píše vám to tam dole vpravo. Když dáte P, tak se vám tady krásně objeví vaše postava a vy si můžete úplně v klidu podívat, jak ty itemy vypadají předtím, než si je koupíte. To znamená, kdybych já chtěl například novou čepici, nechci tady tu, chci třeba tady tu helmu, najdu na ní a kliknu na ní a chvilku počkáme. A takhle se to krásně objeví. Je to fakt super, myslím si, že to opravdu funguje perfektně. Musíte teda stáhnout jakoby dva soubory z Nexus Mods, ale fungují podle mě naprosto skvěle. Pokud bych já chtěl například si vzít tady tu vestu, opět na ní najedu, kliknu na ní a po chvilce se mi to krásně změní. Je to fakt super, myslím si, že tady to mělo být už v té hře. Od začátku, v těch hrách to bývá, ale nevím, proč to prostě není tady. Jo, stejně to funguje s botama, najdu si na boty, chvilku počkám, oni mě zmizej a objeví se mě tady ty, který jsem si vlastně chtěl vyzkoušet. Jo, podle mě je to opravdu perfektní, myslím si, že to opravdu funguje perfektně. Tak jo, děkuju moc krát, že jste se dívali, pokud by vás tady ten mod zajímal, tak rozhodně si ho stáhněte. Není nějak náročný a myslím si, že je fakt perfektní, protože přiznejme si, jak už jsem říkal, tak tady to v té hře už má být od začátku oficiálně. Ale bohužel není, ale s tím nám samozřejmě pomůžou módy. Děkuju moc krát, že jste se dívali a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.